přeji přítomným hostům příjemné, blahé, díky klimatizaci, červnové odpoledne a vítám všechny žáky 9. ročníků, kteří si přišli dnešní společné odpoledne naposledy užít mimo školní lavice a vzali sebou i své rodiče, prarodiče, možná sourozence, jimž také náleží mé uvítání. Dovolte mi, abych dále pozdravila našeho pana ředitele, magistra Petra Radíka. A třídní učitelku 9. B, paní magistru Marii Smutkovou. Bych měli pocit, že ve škole něčemu nerozumí, tak si mohli v duchu notovat. Pomal, máš prý vysokou rychlost, vnímám ji len šestým zmyslem. A pokud měli z toho dění kolem pocit marnosti, mohli jsme je my na druhé straně břehu nalákat za něčím zvláštním do záhrad, kde mě je kříž. Jste určitě poznali slova ze známého songu, ale o to už nám zaspívá dívčí hudební skupina 8A, Jimmy, v sestavě Nikol Karbanová, Káťa Liščenková, do skutečných školních lavic, plní zvědavosti a
očekávání, co bude následovat dále. Byli jste plní nejistoty, ale přesto jste se těšili na jedničky a na paní učitelky. Dnes jsou z vás krásné mladé slečny, krásní mladí pánové, no a moc vám to vše dneska sluší. Jste plní odhodlání a rozhodnutí odvážně vylétnout z rodného hnízda a vyrazit do neznámých dálek. Na této nové cestě plné poznání kamarádů, spolužáků i lásek vám přeji hodně úspěchů a splnění všech přání jména naší školy a budoucí města, okresu a kraje. Ještě jednou vám všem za to patří velké poděkování. Děvčata a chlapci, do vašeho života vám přeji pevné zdraví, hodně štěstí, úspěchů a vše jen dobré. Mějte se krásně a někdy nashledanou. Opravdu, on mě dneska na Vysočinu zaměřil, tak jsem si myslela, že si takovou příležitost nenechá ujít. Tak pana starostu tu máme. Tak jaké pojďte nám, pane starosto, krásného města, povědět něco našim žákům za nás. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, milí žáci 9. tříd, také ode mě ještě jednou velký pozdrav. Nejsem prezident, ale zkusím vás pozdravit jako starosta města. A jsem rád, že jsem mohl přijmout vaše pozvání, protože je to pro mě velká čest rozloučit se jako vždycky s deváťáky. A zazněli tady krásná slova, že jste byli skutečně šikovní a já vám musím jenom podotknout, že jak za sebe, za vedení města a za celé město jsme na vás všichni pyšní. Takže děkuji vám, že jste věnovali vašemu studiu tolik invence a snažení a dokázali jste to až do konce skončit základní školu, protože je to velmi důležité. Už jsem to říkal několikrát a asi bych se opakoval, základka je základ, ale potom co dál, samozřejmě musíte studovat dál a proto bych vás chtěl vyzvat, abyste byli stejně pilní a šikovní, abyste dokázali ještě pokračovat ve studiu, protože jedině středoškolský titul nebo možná výuční list vás zase posune dál a pomáhá vám v tom dalším pracovním životě. Proto bych chtěl zejména poděkovat, já pan ředitel to řekl, chtěl bych poděkovat zejména vašim učitelům, protože si pořád myslím, že naše základní školy jsou široko daleko nejlepší a naši učitelé základní škol učí snad nejmí. A děkuji jim. A podobně je to s vašimi rodiči. Vaše rodiče musíte ctít, uznávat a milovat, protože oni díky vám stojí tady a věřím, že vás budou podporovat. Žáků devátých ročníků. Ráda bych vyzvala na pódium slečnu Markétu Drápolovou a v doprovodu mladíka Patrika Nevěčného. Už je to přesně 9 let, co jsme nastoupili do školy.
Různě jsme putovali z budovy do budovy, až jsme zakotvili tady, na Sokolovce. Musíme přiznat, že ty 4 roky uběhly jako voda a zase jdeme dál. Tentokrát už bohužel každý svou cestou. Směr Třebíč, Jihlava, Žďár nad Sázavou a další metropole světa. Stanou se z nás úředníci, politici, inženýři, podnikatelé a jedno snad i rodiči. Možná jako malí kluci, koukající na svět, jako na pohádku, jsme měli plán stát se princeznami, princi, kouzelníky nebo jiníčkem a mařenkou. Jenže každá pohádka má svůj konec. Náš pohled na svět se časem ale výrazně změnil. Teď už víme, že naše brána do světa je otevřená. Teď nás ale nikdo chránit nebude. Musíme se postavit na své vlastní nohy a do všeho, v čem budeme chtít vyniknout, musíme dát maximum odvahy a odhodlání. Když tohle všechno dodržíme, možná uděláme dílu do světa a zapíšeme se i do dějin. Kdo ví? Budeme vzpomínat nejen na školní výlety, velké přestávky a mimoškolní akce, ale také na mnohem víc. Na to, co se nám za celých 9 let podařilo. Co jsme vyvedli? Na kamarádství, na společné průšvy a na vás, učitelé. Možná nám v hlavě utkví vzpomínky na hodiny matematiky a fyziky, zlomenou tyčke květináči, schovávání do skříně nebo vylézání ze školy oknem. Nezapomeneme ani na oblíbené hlášky učitelů, domlouvání nám a prosody ke třídě. Nezbývá nám nic jiného, než se rozloučit s kamarády i učiteli, které jsme potkávali ve školách celých 9 let našeho života. Byla to dlouhá etapa, kterou jsme všichni úspěšně zvládli. Za pár dní nebudeme žáky a žákyněmi naší základní školy, ale studenti gymnázií a středních odborných škol. Byla to pro nás báječná léta s báječnou partou lidí. Rádi bychom poděkovali všem a za všechno. Děkujeme paní učitelkám a pánům učitelům, panu řediteli a rodičům za to. Ráda uvedla prezentaci třídy 9. a začínáme podle abecedy. V ní nás žáci provedou nejenom školními lavicemi od 6. do 9. ročníku. Mě se usaďte a přeji příjemnou zábavu. Svobodová.
Dvořákovi za olympiády a soutěže z matematiky. Kristýnce Fialové za výborné studijní výsledky a soutěže z balení. Jirku Hořínkovi za opakovanou pomoc panu školníkovi. Anetu Chalupovou.
Natálii Jelínkovou, Pavla Kadlece, Marka Karáska, Pavla Kohouta, Lukáše Merku, Filipa Nedomu, Luďka Panáčka, Lucie Procházkovou, Elišku Raseckou, Michala Otakara Valíka, dlouhodobou práci pro třídu, studijní výsledky a sportovní reprezentaci školy. Petr Koleba za práci pro třídu a sportovní reprezentaci školy. Natálka Jelínková za dlouhodobou práci pro třídu, studijní výsledky a reprezentaci školy soutěží. Pavel Kadlec za práci pro třídu, studijní výsledky a reprezentaci školy soutěží. Za práci pro třídu, studijní výsledky a sportovní reprezentace školy, které nekončí. Tato slova budou za okamžik zpívat žáci 9. písně Jirky Koberského Loučení. Doprovodu kytar v podání Markety Drátelové a Filipa Kudry. A ještě než tím předám slovo, tak přeji žákům 9.B, aby jejich chvíle opravdu nikdy neskončila a léta prožitá se svými kamarády a učiteli se hluboko vryla do jejich tak mladé paměti a v budoucnu je ještě mnohokrát. Yeah.
došlo, že žáci by ještě měli něco na srdci. Na shledanou a krásné prázdniny.